Možná si teď říkáte, že navazuju trošku někde jinde, než jsem minule skončil, asi si všímáte tady tohle nevyzvědaného maglajzu, který se tady právě teď odehrává. Jenom chci říct, že vzhledem k tomu, že v těch několika následujících letech, kde jsme minule skončili, jsem v podstatě měl jedinou šanci a to čekat, až to trošku nabuduju sám sebe, taky především jak dodělám ty ideje kvantity, abych měl tady ten Land Force Limit Modifier a tak dále a tak dále. Takže jsem v podstatě vás s tím nechci si zdržovat, ale v podstatě bychom jenom koukali na mapu a čekali, takže jsem se rozhodl, že to odehraju v úzovkách za kamerou, to znamená mimo natáčení a navážu až tady, až se bude něco zajímavého dít. Nevím, jestli jsme skočili o nějakých 20 let zhruba, to asi není tak důležité, jenom v krátkosti bych řekl, co se za těch 20 let stalo. Tenhle bullshit kombo už mě nebaví, ale spíš jsem válčil proti Toskánsku, kdy se do toho přidali Benátky a Burgundsko, které mělo už jedinou provincii, a to tady ve Švýcarsku současném Wallis. Takže jsem z Burgundska jsem udělal své vazaly a dlouho jsem měl šanci získat od Benátek Krétu, což bylo docela vtipný, protože z nějakého záhadného důvodu se Korzičanům podařilo dostat přímo do Benátek a byli schopni to město dobít. To znamená, že já jsem měl dlouho šanci získat Krétu, ale nakonec to moc nevyšlo, hashtag. Takže jsem to vzdal a vzal jsem si jenom peníze. A co se týká Toskánska, tam jsem si chtěl vzít tady tuhle provincii, ovšem vzhledem k tomu, že to už by byla docela koalice, tak jsem to raději neriskoval. Pak byla další válka, tentokrát kvůli Burgundsku, o provincii Vod od Savojska. A tam jsem válčil taky proti Milánu, který už tady teda teďka nevidíte. Vzal jsem si od Milána, taky ještě tady, myslím, s Augsburgem jsem válčil. A vzal jsem si, samozřejmě Rakušáci chtěli tuhle provincii, tak nad tím jsem mávl ruku, že mi to jedno, ať si to vezmou. Milán jsem si tady vzal Kremonu, s tím, že potom tam vletěl na ně papež a dodělal to. A samozřejmě ze Savojska Vod. Další zajímavostí je, že Francouzi si zrušili se mnou tu rivalitu. Jinak ano, můj hlas je hrozný. Zrušili si rivalitu, to znamená, že já tak nějak jako jsem chytil slinu. A jediné, co mě teďka jako trošku zastavuje před tím, než abychom byli spojenci, tak samozřejmě jejich spojenectví s Dánskem. Tam úplně jako nejsou země nadšení. A dalších spousta věcí, které bohužel asi nevím, jak to bude. Jediné, co stojí za to zmínit ještě je, že tady mám... Jo, vyznejte si, které provincie jsou moje. Schválně, jo. Toto je moje. Já vím, já jsem se z ní přejel. Tohle je papež. A ne, proč mít rozdílné barvy, když můžete mít tu stejnou. A tohle je taky moje, to jsem získal od Toskánska. Myslím, že od Toskánska. Takže jsem to přidal automaticky ke své obchodní flotile. Taky jsem udělal tu věc, že jsem na Sardinii a v Kalábrii postavil ty pevnosti, to byl velice dobrý nápad. Taky jsem trošku překopal ten obchod. Takže teďka už vydělávám 22 dukátů. Doufám, že mi to k něčemu bude. A mám dvě armády, protože můj force limit se vybalíkoval na 93. Už jsem skoro zabral taky Korziku, 86,2%. Tady Francie válčí trošku zajímavou válku. Jo, Češi mimochodem se rozjeli proti tady tomuhle. Vůbec jim to nezávidím. A co se týká toho achievementu, tak si začínám myslet, že když sformuju Andaluzii, tak budu rád, jo. Takže asi tak, teď mě ještě napadá, že příští rok startuje ta další poslední instituce osvícenství. Takže bych možná mohl postavit univerzitu, pár už jsem jich postavil, tady mám tři, ale mohl bych postavit univerzitu v hlavním městě taky. Protože tam to bude rychlejší. Takže samozřejmě rád bych zautočil na Tunis, který mimochodem uzavřel spojenství s Rakouskem. Ale bohužel... No, proč ne? O, tady zrovna skončilo to transferování Tate Power od Toskánska. Takže tak, ještě se chci podívat, jestli bych těm Francouzům nemohl pomoci, že bych si třeba nechtěl toto. Co vy chcete?
Jo, to bychom se celkem rozcházeli. Zlepšilo to náš vztah? Imperialismus Tunis? Ale když se dívám tak na Francouze, kteří mi ochem přišli o Paříž, tak oni do té války asi úplně nepůjdou, co? Tak jo! Tak jo! Jo, je v tom i Turek. Takže zase válka proti Toskánsku. Jo, mám taky trošku lepšího generála. Kvasima Ismaila. 3-4-4-2. To je tak pro zajímavost. Jo, to zrovna se vyplo. Tak jdem. A válčím taky proti papežovi, se koukám. No v podstatě proti celému tady tomuto. Dobrá, dobrá. Francouzi hádám asi na to teďka nemají úplně myšlenky na tu válku, takže jim řekli fuck off. Jo, to vlastně byly moje obchodní lodě, co se toho zúčastnili, jo. Jo, a vylepšil jsem si námořnictvo, hele, už mám 4, 10, 20. Protože jsem si říkal, že budu proti Španělům potřebovat. No, Španělům, víte co. O, pozor, bavorská jednotka zemře. Akorát než já to celý obejdu, tak tuhle armádu tady asi nechám. Ta může drillovat dál. Klesl mi force limit. Ach, to přežijem. Jo. Akorát než ta moje armáda tam dojde, tak to bude asi chvilku trvat. Jsme tady. Jo, jsem pěkně chycený. O tom žádná. Tak bavoři byli teda hodně rychle venku. Jo, to jsem chtěl udělat. Paradoxně mi tohle může pomoci, protože nebudou mít takový force limit. A tolik, tím pádem tolik jednotek. Doufám. Takže co bavoři? Bavoři budou platit 10% válečných reparací, zaplatit 35 dukátů, z čehož já dostanu neuvěřitelných 11. A to je všechno. Ale je vtipný, že vlastně Španělé, nebo Kastilci nemůžou stopnovat Španělsku naštěstí. Lutych? Zajímavé. Jo, a ještě když chci změnit toho rivala, možná bych mohl udělat toto, ať to mám vyrovnaný. Osícenectví! Mám to i zde, když je tam ta budova rozestavěná, nemám. Jo, ale je tam... To je škoda, tady to samozřejmě mám, tady ne, já jsem to nestihl postavit, ale je to i v Toledu, tak... Tak bude bitva, o! Turku, to možná prohraješ. Innocentius 11. papež. Jo, tak teďka už vidím, že tam přichází další turecká jednotka. Kuba? Teďka co? O. Jinak, tohle je docela nechutný, jako jo. Jako, jak toto mám chápat? Jo, Kuba. Prostě Kuba. Ale... Jsem rád, že tam je aspoň ten Newfoundland, teda, no, aspoň něco. Jsme se tam doplazili, mimochodem. Jo, už tu jsem skoro. Vítejme i rebeli, kteří vítězí. Sasové jsou z toho venku. 10% vážných reparací zaplatí, jo, vynulují všechny vztahy z Venice. To znamená, s Benátkama se zaplatí 30 dukátů, já z toho dostanu neuvěřitelných 6. O, výborně, děkuji. Já to musím obejít, proč? Protože Benátky? Ne, protože tahle pevnost, jo. Tak já si tam počkám, jako to není problém, tady je supply limit dostatečný pro mě. Bych si ho měl mimochodem zlepšovat. 20, 27.
A ještě ty jo, pevnosti bych mohl vylepšit. Měli by, a taky samozřejmě budu muset šetřit na, na to, že jo. Na... imbrisnutí. Ježišmarad, hlavně to pro boha nedávejte těm. Protože... Coalition by mohla být. Proti mě Osmane neblbní. Ztrácet stabilitu úplně nechci teda. Je to tu. Je to moje. Hurá. Konečně jsem se dočkal, protože ten diplomat tam byl snad 15 000 dnů. Takže jako... Bez komentáře. Tak, jaký mám force mi teď? O! Počkám, možná když to odpauzu, tak se to zvedne. Moje čísličko, zaktualizuj se. Protože teďka budu brutálním způsobem prodělávat. Fakt můj force limit je takový. A už to zvedlo, 150, teda 105 chci říct. No tak... Ty můžeš jít dopryč, konec konců tu manpower dostanu zpátky, že jo? Tam jsou moje lodě, předpokládám, že myšleno už korzický. Nejsou tady nějací náhodou. Ne. Jej, zvítězili jsme. Tahle flotila může jít sem. To jsou tři transportní lodě, tam půjdou taky. A tady z vás, no tak jako... 25 jednotek nad. Já si to vidím tak, že... Tohle smažem. A tyhle děla pošlem tam. Jo. To mě napadá. 36, jo. Tady bych měl být v pohodě. No, dokonce dvě jednotky můžu postavit. Tak. Co chceš? Na to zapomeň, Sase. A se pořád válčí. Vylepšil jsem tam... Jo. Já myslím, že já se tady toho nemám, jako úplně nemám chuť zúčastňovat, takže... Vy si to tady užijte, já se tady budu stát v klídku a budu v pohodě. Jo, a vzal jsem si kvantity, jo, kvantitu. Miltech, samozřejmě počkám, jo, tady se to rozšíří o dva. Mhm. Tuskánsko je z toho venku. Takže Toskánsko bude platit Tunisu 10% válečných reparací, vynule všechny vztahy s Benátkama a zaplatí 360 dukátů Tunisu a spojencům, z čehož já dostanu 57! Páni... Já vím. No, to je blbé. A to je bohužel Conquest, ne Reconquest. Tohle můžu hodit dopryč. Já jsem stát. Lol, to jsem vejde čekal. Že můžeme drillovat asi zatím úspěšně dál. Jo, tyhle tři obchodní lodě bych asi mohl poslat do té flotily. Doufám, že se mi nepotopí na cestě tam. Upodivu ne. Prosím tě, Benátky, co dělat? Wow. Wow. To je solidní číslo. Cože? 128 000 rebelů. Zřejmě slušný oddíl. Abych mohl zvýšit aspoň... Tak.
O, děkuji. 3, 5, 4, 2, no vidíte, ten kluk za něco bude stát. Já to už předpokládám, že nikde tady se neobjeví nepřítel, takže proto budu v klidu drillovat. Risk obchodu. To jsou peníze, které bohužel nemám, takže sorry. Ale dám vám monopol, takže se zase vrátíte do klidu. Co ta instituce? Taky šli s cestou, já jsem stát. Ne, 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 tady čekáme. Protože bude furt minus 4%, takže by to mohlo být v pohodě. A já už to tady mám taky, jak se to postavilo, tak to je super. Ono to nezáleží na tom, jestli to stojí před nebo po. Jo, naštěstí tenhle umřel. Přesuň sem. A počkám chvíli. Nebudu plýtvat těma bodama. Ale těchhle 128 tisíc se mi líbí, člověče. To je velice hezké. To skoro vypadá, kdyby měli nějaký problémy. Tak už asi by do toho nešli Češi, jo. Tak Rakušáci nemají čas, ti řeší Francouze, že jo? Oh. Ale škoda, že jsou to kastilští partikularisté a ne třeba neapolští ti jako separatisti. To by bylo ještě lepší, ale bohužel na to si musím nechat zajít chuť. Je, hele, tady další rebelie. Norsko. Proč zrovna Norsko? To bude až na začátku druhé světové války, budete chtít válčit s ním. Proč teď? Jo, to mě napadá, že bych se mohl poslat tohohle kluka. OK. OK. Myslíte si, že můžu projít takhle? Jo, můžu. Vím, že jdu tak trošku jako přes nepřátelské území a zbytečně takhle jako budu umírat, ale já doufám, že to ve fóje. Prosím, ať jsou to separatisti. Kastilští partikularisté. Zas? Jo, tohle číslo je hezký, ale tohle je horší teda. Tak to mi moc nepomohlo, oni mají dvojnásobek co já. Ale už nemají skoro manpower, nemají mercenaries. A já tady už nemám... Já tady nemám supply limit. Ach jo. A pozor. To jsou ti kastilští partikularisté. Aby nešli ale na tu moji provincii. Doufám, že ne. Že oni jsou už asi embarrassnuli o svícenectví, že jsou minusu. No, ok. Dobře, to beru furt ještě. Těch rebelů je docela dost. Takže... Aha. Jo, ono totiž jako vyznejte se tady v té bílé na bílou. Ale aby z toho nebyla coalition. Oh-oh. No doufám, že ne, protože papež mi předal Parmu a Milán. Papež vynul všechny vztahy z Venice. Papež zaplatí 96 dukátů, já z toho dostanu 12. No, jste strašně hodní, ale teď se trošku obávám o své zadní trakt. Jo, papež se mě udělal rivala. To jako, já vám děkuji, že jste mi dali core. Teda, že jste mi dali dva ty, ale nejsem si úplně jistý, jestli to chci. Je jich tam 100 tisíc. Tak to bude chvilku jako... Tak a je to hotovo.
Takže Venice předá Krétu Tunisu, bude si zaplaceno, bude platit 10% vážení reparací, 375 dukátů a 47. No. Jo, že do toho by šli. Nemohl by třeba jako Castilec uzavřít spojenství, já nevím, s papežem nebo tak? Víte co, to bylo hezké. Jo, ještě jsem si všiml jedné vtipné věci, hele. Máme Luci! Já vím, já se nemůžu moc... O! Tyjo, vždyť jste byli spojenci před chvilinkou. To jsou divoši. Ale ne. Já ale za to nemůžu. Chápeš, to Tunis, on mě chtěl zlikvidovat. Jo, to, já za to prostě nemůžu. Těch 106 tisíc je docela vtipných. Ta korupce asi tak vtipná není, oh shit. Oh. Myslím, že to kornu rovnou. Sklidně jako. Takže... to je trošku problém. Ale jinak jako samozřejmě děkuju, no. Asi, hádám, předpokládám. Sakra, proč já tak prodělávám? A když jsem v pohodě, tady mám dokonce o 10 jednotek víc. Tady jsem taky v pohodě. Já bych mohl postavit flagship. Třeba. On je za to určitě achievement, takže... Určitě kanónů. Výdrž. A rychlost. A bude se jmenovat Muhammad 10. protože můžu. Vypadá, že za korupci platím strašně drtivě hodně. Jo, a tohle může být taky problém. Já bych s tím raději rychle něco udělal. Jo, tady už asi byli poražení. Kde ale vezmu ty peníze? Jo, ono se to jenom přenese. Což je škoda. Takže já nechci snižovat úplně tu. Oh no. Já jsem zapomněl vlastně, že to. Že jsem získal ty provincie a tam musím jít. Šup. Už tam seš. Tohle nechám. Tondo. Na to budete válčit s Tondou, jo. Doufám, že to nefajerne hned, co tam přijdu.
ještě kdyby náhodou byla někdy nějaká válka Rakouska, na kterou by se přidalo, do které by se přidal Tunis a Osmani ne, tak bych mohl mít nějaký ten aspoň. Nějaký war goal. Ale sakra, co s těma penězma? Jo, to tam budu umírat. Tak to uděláme takhle. Fuck. Hej, 10 dukátů je hrozných. Fort maintenance. Sasario. Aha. Za tohle platím brutálně hodně. Jo a ještě, jo, já jsem zapomněl zmínit jednu důležitou věc, že posílám Francouzům peníze. Protože jak oni válčili, tak já jsem je začal jako financovat, aby oni byli jako jej. Ale teďka už jako nej. Takže máš smůlu. Pratíku. Takže už byl v plusu. Aha, brý. Sice skoro ani ne dukát, ale jsem v plusu. Austrálie. Jo, to bylo docela vtipný. Hele, už tady vylodili. Ale i tak vám držím palce. Jo, to tohle jsem zapomněl. Extrémní monzuny, jo. No, co se dá dělat? Bohemia a Bohemia a Austria. Oh no. Oh no. Oni už jsou v tom taky. Oh no. Ale co to může turist, ne já? Teď mám zase staženou normálně prcku až že to je jeden pospolitý tvar. Protože já za to nemůžu technicky vzato. Já jsem přítel. Jo a Ludvíku 17. nech toho. Jo, to je asi reinforcements, že? Oh yeah. Tak si hada můžem drillovat. Tohle je zajímavé. Jsem sám zvědav, co z toho vznikne, z téhle věci. Rozhodně pokud tyhle nějaký provincie... Výborně. Rozhodně pokud nějaký tyhle provincie budou zase modrý, to znamená budou toskánský, tak by mi to vůbec nevadilo. Asi počkám. Oni už mají osvícenectví, jo? Jsou chuligáni. Tak vypadá to, že z té rebelie nakonec nic není. O, oh, úspěšná ambasáda, to jsem rád. Wow, portugalská Louisiana chce zaútočit na Kastýlii. Cože? Cože? Tak to teda jako... To je zajímavé. A nečekané dost. Tak to mi v podstatě stačí. Tahle válka už by mohla skončit. Oh, Riga, tyjo. Nebýval Commonwealth takhle velký? Býval, co?
No fakt, portugalská Louisiana vyhlásila válku Kastýlii, Colonial Independence. Jehle. Já se bylo přesunout tam. Jo, to je ta... flagship. Tak doufám, že z toho něco budu mít. Přemýšlím. Zase ten diplotech je důležitý. Ale říkám si, že já budu potřebovat tady ten Province Wars Core Coast. Takže z toho důvodu teďka pojedu víc tu ideu. Protože když už asi 100% nedám to Reconquistu, tak aspoň bych mohl sformovat tu blbou Andaluzii. Když už nic jiného. Co pořád jste na mě naštvaní? Asi jo, co? A já vám budu vyrožovat. Samozřejmě, že ne. A asi... jo, my jsme v alianci, tak to nic. Prosím? Někdo tady zkrachoval? Papež? Rakušáci embargují Čechy, to je zajímavé, ale tady. Papež předá Romániu, Anconu, Řím, Umbriu, Umbrino, Ferraru, Mantu a Modenu Toskánsku. Takže v podstatě Toskánsko je nový papež. Papež bude platit 10% válečných reparací, vypustí Milánco by suverénní stát, zaplatí 260 dukátů Toskánsku. A kde? Haha! A to ještě navíc zabrali separatisti, ty brďo. Tak chudák papež, ten dobře skončil. Bengálsko vyhlásilo válku papeži imperialismus. Lol, tak to je smutný docela, no. Stejně jako to, že já prodělávám. Všichni budou teďka normálně... Všichni teďka budou si do toho papeže kopat, dívejte se na to, tak je to možný. Chudák papež. Jako čím si to zasloužil? tak já se bavím, ale. Božičku, ještě to nemáme. Ale kdyby vyhráli tu... Aha. No, říkám, kdyby vyhráli, tak by to bylo super. Kdyby se ostatnili. Čehuni se rozhodli zlikvidovat Brandenburg. Je taky zajímavé. Tak, zkusím šel pročistit nosní dírky. Plus 70%, takže to dáme. A kdo tady umřel? Diplomatická reputace, to by mi mohlo pomoci trošku. Jo, já platím ještě Osmanům, já jsem si totiž během jedné té války tady zaplatil možnost parkovat své lodě v přístavech Osmanů. Akorát moje finance jsou na tom dost špatně, teda já bych potřeboval, že ho budovat a tak dál, a ono ve skutečnosti... Třebuju... Je pravda, že za ty pevnosti platím brutálně hodně. Tyhle, za tyhle neplatím nic, protože jsou na frontě s rivalem. I když to mi za chvilku přestane platit. Ale zase... Tak tady jsou tři pevnosti. Čtyři dokonce možná.
Ne, tady není pevnost. No. Tak na co vydávám ty dva dukáty, sakra? To mi vysvětlete? Ha! Jo, moment, já tady možná mám... Jo. Na to já mám prostě nějaký map mod, moment. Oho. Samozřejmě já ho klasicky hledám, protože si ho nepamatuju. Kde je? Aha, to byl jedinej. Dobrá. Rád si mám plus jedna. Zajímalo mě ta ty diplomatické výdaje jako dva dukáty za co? Janově Fort level, počkej, ukaž. Když tak to nějak přeskládám. Dobře. A bych teoreticky nemusel mít tuhle pevnost, ale tak. Jasně, jasně. Jasně. Takže žádná jako nějaká pevnost, která by mě překvapila, tu není. Jinak držím palce. Louisianě, ale... Máš smolu, Tunis. Kdybych mohl zautočit na Tunis, tak by to bylo úplně super. Mně umřel tenhle generál. Můžu jít k Amíru? Pro generála už. Už můžu. Aha, oni nemají vůbec vliv. O, toto. Jsou 40. Za 7 let, jo, ho budou mít. Trošku vyšší. No dobře, tak já tady budu čekat, nemusím drillovat furt. Kolik mám nadrillováno? Já už celkem solíně. Huroň. No konečně nějaký prachy. I když teda to není moc, no, jako to, ta techn... Ta... instituce byla docela... Hele, tady byla nějaká armáda. Rebelská. Jsou to... Partikularisti zase. Osvícenectví u sebe už skoro mám. Otázkou je, jestli se mi to podaří nějak jako embracenout. Kdeže to se spawnilo v Sieně, jo? Co? V Toskánsku vůbec nikdo není osvícenecký. No toto. Tohle je taky zajímavé teda. Jako Češi, vy jste se rozhodli nějak... Hele, Rakušáky už v tom nemají. Oni tedy nemají trus. Ale Češi začínají být trošku OP. A máme tu revoluci. Golden Era pro Brity. Pro spoustu lidí. Imperialismus, ano, Hungary. Tak jako musím, že jo?
Počkejte, co můj velitel? 65 roků, 303, následní má 053. Tak to bych mohl, jako 65letý boreček. 3-3-4-0, no tak to není tak úplně špatný. Jo, no tak musím, že jo. To jako fakt. To je docela slabý, rakušáci. To se docela divím, že vás mám vůbec jako... se chtěl říct přátelích. Počkat, proč bych jako nemohl přejít? Jo, protože tahle pevnost. Dobře, já tam... Proč ještě ale takhle blbě, pro boha. To se mi mohlo rovnou zlikvidovat. Tak, vyčleníme. No to. Hlavně doufám, že se sem... Jo, dobrý. Chtěl jsem říct, doufám, že se sem nepřiřítí rakouská armáda, no, ale vypadá to dobře. Díky tomu já můžu zvednout výdaje. Budu vydělávat nějaký prachy. Nic z té války pro boha, ale rakušáci jako od vás nechci, jo. Já totiž nechci koalici. To už by bylo moc. Co v té válce jde? Fežér. Jo. Češi jako vypadají dobře, to musím uznat, že... To se jim daří. O tom žádná. Bern je taky náš. Další. Tohle je zajímavě umístěná jako ikonka. To bude zabírat Burgundsko. Dobře. Cítím zde zradu. Že se sem přiřítí armáda. Určitě daně potřebuju. Takže tady jde zpátky nějaká. Takže si budu dát bacha. Pro jistotu. ...35 000 Rakušanů. Tak jako... Já jenom se chci podívat, ale myslím si, že ne, ale... Jenom chci se ujistit. Jo, dobrý, to je všech, to je jenom... Na tohle už vůbec nemám zájem. Na těch Švýcarech, jo. Pak samozřejmě toto. Což potřebuji na Andaluzii, plus minus. Takhle asi nějak. Tak pojď no. Oh, fuš. A tak třeba, hele, máme dobrýho generála, tak třeba. Je zajímavý, že oni tam dorazili až zítra. Ne, Mehmed dostane na prcku. A solidním způsobem. Mehmed neustup. Jo, dobrý. Takže Rakušáci se otočili na mě. Jako na svíňu, že? Mrchy. A tohle možná už spawne se. Což by se mi ale vůbec nelíbilo. Spíš mě teda štve, že moje jednotky stojí ale úplně za vidy šprcku teda. To jako, to mě svým způsobem děsí. No jo, Rakušáci mají brutální morálku a disciplínu. Akorát jediný co, tak já mám profesionalismus druhý nejlepší. Chceš, tak se ke mně přidej.
Ale třeba tam bude jenom jedna ta armáda. Aha, no tak. Tak nic, no, tak já zase jdu. Ani jsem se nedozvěděl výsledek té bitvy. Ach jo. Ale tak jsem rád, Turku, že jako drtíš, no. Aspoň někdo. Protože já ne. Já už to skoro mám. Je 88, já jsem si právě říkal, že by tam byla nula, že to je divný. No, to tady takhle bude. Spíš ta koalice mě trošku vadí. Případná. Triumfuje. Tohle samozřejmě ne. Já jenom čekám, jestli ti Rakušáci objeví někde tady. Protože mají osmaní Vídeň. Jo, dobrý. Tak třeba teďka, hele, máme dvojnásobnou přesilu. Proč? Proč? Sakra, proč? O ne, díky. Bože můj. To je jako fakt. Takže já jsem jako takový obětní beránek Osmanu, jo? Vy to pokryjete. Se dívejte, kolik tady má jednotek, ty vogo. Jako fakt. Ale tak my teoreticky pořád jsme spojenci, ne? Nejsme. Ale to mě asi tak nevadí. Abych si přiznal barvu. Běda, jestli nevyhrajem toto. No proto, vole. No a tady vidím přicházet nějaký nepřátelé, takže rovnou ustupuju. Ík! OK. Diplomat navíc, no. Jako upřímně. Já si pošetřím spíš na ten tech. Ale to mě teda sejří, jako. Beze srandy. Je pravda, že Rakušáci mě solidním způsobem naklepali, no. To je jak babice řízký prostě, jako klep, čau. Tak, Magdeburg je pryč. 10% válečných reparací, já z toho dostanu půlku z těch 71 dukátů, co zaplatili rovnou. Tak čehuní, jako... No, tak to mě asi tak netrápí. No, jako Rakušáku, co kdybys řešil tu vlnu Turku, kterou máš, jako zpráva přichází. To ne, že? Ty si radši budeš vybíjet... ...na chudák... Ty si budeš raději vybíjet na chudákovi Jiříkovi a tam já nejdu. A jdu sem. Tu kašlu. Že to není fér. To je nespravedlivý. Já už do Štýrska, můžu aspoň sem, dobrý. Považ se jí normálně za mnou. Fuck off.
Fuck off normálně. Stack wipe, ne? Ne, ale skoro. A mě tady nechá mimochodem ty děla. To je taky dobrý. Tak hádám, že... Ústup sem. Není tak špatný nápad. Jak je to mimochodem s tou válkou? Taktický ústup normálně mimo dosah nepřítele. Teď to chvilku dobudou, tak já tady... Už to máme? No tak aspoň něco jsem získal, ty brďo. Aspoň dílčí úspěch. Jdu do Vídně. Takže moje ještě jedno, ještě navíc, aby toho nebylo málo, tak moje jednotky stojí za prd. To jsem rád. A tady bych mohl se přesunout sem. A zabrat tuhle provincii. Abych vyhnal ty rakušáky. Už tam jste? Legalismus. No. Chcípni normálně rakušáku. Jo, oni to osmaní zrovna někam se přesunuli. To je blbý žádného generála. Teda admirála chci říct. Mohou. Wow. Já jsem si to teda úplně nepřečetl, že? Tak Kastilská Laplata taky válčila. No ale asi vidíme, co se tady stalo, že jo? Tady toto si vzali osmaní. To je furt dačí, jo? Toto je dačí. No tak dobrá. No. Ne, že by ta válka se úplně vyvíjela pro můj prospěch. Jakože vůbec. Spíš naopak. Ok, a tyhle peníze mám vzít kde? Bože můj. Že jsem navíc přišel nějaký lodě. Musím o jednu tuhle a... Tak mohl bych admirála. Sice pozdě, ale... Tak. V Janově, jo. Doufám, že aspoň ty rebely dáme. No, jak aspoň něco, tyjo. Ech, jo. Jdeme tam ty Čechy. Tím pádem raku, ti Francouzi budou jako víc jakože jej. Oh no! Tak teď už je to hodně možná špatný. Kastýlie, Francie, Savojsko, Benátky, Toskánsko. Už jenom očekávám, když se ozve tudum. Ale já jsem přítel, já jsem v pohodě. Já jsem přítel lidu. Já nic nechci.
Šíření určitě. Tady už taky počkám na toto. O, už zás? Venis a Srbsko, aha. To by mě zajímalo, co chcete, jestli budete chtít Kypr? A nebo rovnou Benátky? Vypadá, že se tady jako tak suverénně stáli už, takže byli připravení. Ale kvalita mé armády je hodně velkým způsobem děsivá. O tom žádná. O tom žádná. A tady už to skoro taky je. Mohl bych se utopit v korupci a trošku to embracenout, ale myslím si, že... Či počkám, než se to tady třeba v tlém cenu to tak bude. Takže snad dobrý. Aha, Turek už... tak to jsem zvědav, co z té války vznikne teda. Pořád se na mě zlobíš? Když já to tak nemyslel. No. Já jsem to fakt tak nemyslel. Kde je větší pravděpodobnost? V Parmě. No, já jsem to tak fakt nemyslel. Kucí. To bys měl dát, ne? No, jak aspoň něco jsme dali. Já ani tu blbou Andaluzii asi nesformuju. Je hrozný. Ole. Vy jste jako... Vy jste se sem jako přesunuli, jo? Chápu to správně. Krom toho, že nemůžu klikat na provincie už. Jste republika, vy jste se sem přesunuli. For defense, jak to tak vidím. Jako vážně? Proč tam zbytečně tak stojíš? No ajíčko, no. To se schválně potom podíváme. Co z toho bude? To si ještě počkáme na tuhle. Jasně. 0-5-3. Následní 4-2-2. Proč já nemůžu mít někdy nějakého dobrýho? Asi ne. Malaze, jo. Doufám, že tam si jdem dojít. Jo, tak ti zase nebylo tolik. Jej! No proto. To už musel, protože mám stejně tolik, že... Je to jedno. Ta válka ještě furt nic, jo. Se zadivím, jako co na tom chceš Tunisi vytřískat víc? Plus 88.
Aha. Už chápu. To asi bude fakt ten Kypr. Taky co jinýho. Je to tady nějak jako hodně blízko? Asi ani ne, že? Když to než udělám, tak to budu hodně dlouho čekat. A už. Takže Venice předá Kypr Tunisu, zruší svůj nárok na Krétu, 10% válečných reparací, zaplatí 200 dukátů a to je všechno. Co je brďo? Tak je pravda, že ono možná... To je zajímavý. Ti si vzali pár provincií z Rakouska a nikdo jako to ani moc neřeší. To stejný Tunis, ale já si vezmu pár provincií tady v Itálii a všichni explodujou, ty vole. Bullshit. Mohl bych taky, mě napadá někdy to konečně konvertovat. Víte co, ono jich je docela dost? Jo. 14%. A za to je možná i... Ne, to bylo předtím. Dukátů měsíčně, tak to není tak špatný. Takže myslím si, že Reconquista je mimo dosah už ho dlouhodobě, protože OP kombo tady těch třech blbečků, teď už jenom dvou. Ale aspoň tu Andaluzii, pro boha, prosím, aspoň nějaký